Dneska ráno, dámy a pánové, dnes je úterý 2. července a mikrofon vás za společnost XTB zdraví Jaroslav Brichta. Tak včera na tezích jsme se dočkali mírného růstu v Americe i v Evropě s tím, že ty získy opět nebyly nějak úplně závratné, ale pořád tak nějak jako postupně pokračujeme. S&P včera plus 3 desetinky, Nasdaq nějakých 8 desetin, Dow Jones desetinku a v Evropě jsme taky docela pěkně rostly v Francii po těch volbách, teda e, v tom prvním kole e, francouzský akciový index plus procento, e, německý nějaký tři desetinky, e, španělsko taky procento, Itálie dokonce 1,7%, takže e, ten týden začal docela, e, řekněme, pozitivně. E, měli jsme tam pár makrodat e, z Evropy i e, ze Spojených států, byly to hlavně výsledky PMI a ISM indexů pro výrobní sektor, které dopadly tak nějak asi normálně ve Španělsku horší, ale nad 50, v Itálii lepší, ale pod 50. -kou. Francie a Německo byly finální reporty, ty nebyly zase tak, asi až tak důležité. A měli jsme tam ještě to ISM, které bylo trošku horší, než se očekávalo, tam jsme pořád tak teda taky pod 50. Na 48,5, čekal 9,2. Když se podívám na ten report, tak tam bylo docela příjemné překvapení ten subindex pro ceny, který docela výrazně klesal z 57 na 52 bodů. Ale uh, ty ceny jsou problémem hlavně uh, v tom sektoru služeb, takže uvidíme ještě, uh, jak ty služby budou vypadat. To bude myslím někdy asi ve čtvrtek nebo v pátek ty výsledky uh, ve středu. <laughs> takže, takže nějaký makro tam bylo. Dočkali jsme se taky zajímavého komentáře Kristiny uh, Lagardové šéfky Evropské centrální banky, která včera uvedla, že ECB nemá dostatek, dostatek, důkazů pro to, že jsou rizika inflace za nimi, prý stále čerí několika rizikům, zejména v oblasti zisku, mest a produktivity a prý bude trvat, než si budou jistí, čímž teda vlastně trošku přiznala, že jo, zatím si dávají pauzu o to dalšího snižování sazeb, potom minulém snižení sazeb. A když se podíváme na ty výhledy pro, uh, pro, sazby v eurozóně, tak ten test tak trošku počítá. Aktuálně nějaký konsenzus uh, ohledně snižování sazeb je, že by to mohli katnout jednou, jeden a možná, uvidíme, jestli to třeba ještě nezmění. Uh, každopádně včera jsme byli svědky určitého růstu výnosů v Evropě i ve Spojených státech. Uh, v Evropě nám ty výnosy třeba v Německu poskočily do 10 bazických bodů, takže Ono se to trošku zase začíná zvedat a ten trh tak nějak začíná počítat s tím, že to snižování sazeb nebude tak rychle, jak třeba původně očekávali. Ty desetleté výnosy, když se podíváte, tak v podstatě od poloviny června, kdy byly na 2,36, vystoupily od nějakých téměř prostě, o, nějaký, o nějakých čtvrtprocentního bodu, takže, takže jsme na nějakých 2,60. A vlastně stejné tak nějak platí i o těch amerických výnosech. Není to nic zásadního, ale je to docela zajímavý růst, taky z nějakých 4,2, řekněme na 4,43, takže i tady jsme byli svědky určitého růstu. Jinak, když se podíváme na SNP a na ty sektory tradičně, tak včera nám tam nejvíce rostly informační technologie, 1,3%, zatímco nejvíce Ztráceli industrials a materials, které klesaly o více než procento. A pokud do ty jednotlivé společnosti v indexu, tak máme tam Apple, který přidával 2,9%, um, Microsoft 2,2%, 2, Amazon 2, 2%, Tesla přidávala 6%. Uh, nebyly tam úplně nějaké jako důležité fundamenty, možná uh, korekce těch třeba těch uh, tam uh, těch dřívejších No to zase vlastně je velká korekce nebyla. Těžko říct, co bylo zatím růstem, jako úplně, že by tam byly nějaké jasné stimuly, to se víc nedá. Uh, Broadcom plus 2%, Unity Health minus 2,8%, uh, což je z těch větších jmen asi tak nějak všechno. Když se podíváme na ty uh, nejvíce ziskové společnosti, tak je tam Tesla, Merck a Apple. V podstatě Apple třetí nejvíce zisková společnost, přestože rostl pouze 2,9%, takže ta sance byla opravdu docela klidná. A nejvíce ztrátové. Uh, ty výletní lodě hlavně teda včera 5,9 Carnival uh, teda 5,9 Norwegian Cruise Line a uh, 5,4 Carnival uh, i Wondersbrost tam bylo včera minus 4,5 a pár dalších, ještě Walgreens taky pokračuje v té korekci uh, minus 4% a pokud je o ten Eurostox, tak tady když se podíváme na ty nejvíce ztrátové věci tak tam máme Frontline Bechtel. máme tam Pandoru, třeba Biasystems Systems a nejvíce ziskové naopak Cargotech, nějaká finská společnost. Máme tam Maersk, ten včera přidával 6 ten rostl na zprávách o tom, že opustí, upustí od snahy převzít DB Schenker, což je německá logistická společnost a součást Deutsche Bahn. Uh, Prý identifikovali několik potenciálních problémů s jejich integrací. A takže na to kašlou, což teda akcionáři zdá se jsou docela rádi, protože uh, Deutsche Bank za to chtěl nějakých 15 miliard euro, což je v víc jak polovina celkové tržní kapitalizace Majersku, takže by to bylo docela velké sousto, tak uh, to docela pomohlo akcím. Jinak uh, s tím, jak rostly včera ty francouzské akcie, tak se docela zvedali i francouzské společnosti. Měli jsme tam i pár těch francouzských bank, BMP Paribas, Credit Suisse a Kredit Agricole přidávali, a teda Credit Suisse a si Société a Credit Agricole, tak přidávali jak tři, přes 3 takže takže těm se taky docela dařilo. Um, jinak to bylo, ale myslím, poměrně klidné i v té Evropě a um, i ve Spojených státech, takže porvá sánce včera. Uh, z nějakých věcí, co mě včera zaujaly, moc to nebylo, každopádně ta dobrá historie s tím Chewy uh, Inc. Jestli to sledovali, tak tole uh, tohle je jedna z těch akcí, která zase nějaký kandidát na meme stock, protože um, to, že ve čtvrtek uh, si prošli tímhle tím velkým spikem a uh, to bylo poté vlastně, co Rodin uh, Rolling Kitty zveřejnil tady ten tweet, prosím vás. Um, je trošku kurková sezona, takže si budeme povídat i o těch věcech. Tohle je tweet, který zveřejnil, ten obrázek, což uh, z toho vyvodilo spousta lidí, že právě je zainvestovaný v Chewy, což je vlastně americký retailer, online retailer různých vlastně potrav pro ty kočky a nějakých hraček pro ně a tak dále. Takže ta akce udělala tuhle tu raketu, pak se to ale rychle vrátilo. No a včera vlastně jsme se dozvěděli, že opravdu ta má pozici. Má tam pozici ve výši nějakých prostě 6% celkového, celkového jako, podílu, což je nějakých čtvrt miliardy dolarů. Takže ta akce ještě v primarketu udělala plus 15%, ale pak se to nakonec propadlo. <laughs> Takže uh, já nevím, asi ta strategie je taková, že něco naznačí, tím svého OVčka, on je to toho on to potom prodá všechno. Um, asi. Uh, ten chlapík je takový jako fantastický zet, guys, uh, mám pocit. No a každopádně ještě včera jsme se taky dozvěděli, že už ho někdo žaluje um, za to, že manipuluje trhem, ale taky jsme se dozvěděli <laughs> ten samý den, že už ta žaloba byla dropnutá bez nějakého důvodu, tak nevím, jestli um, já nevím prostě, nevím co se tady děje v tady těch akcích s tím chlapíkem, ale je to takové jako entertaining, takže takže občas se stane, že nějaká akce vlastně udělá tyhle ty věci, protože on tam dá nějaký mým. Tak to je fakt zajímavé, tak tohle je jedna věc, co jsem chtěl zmínit a potom ještě druhá, protože nám včera ten Apple rostl, tak včera vyšly docela zajímavé zajímavý research od analytiků vlastně UBS kteří včera report, ve kterém upozornili na to, že Apple prý v Číně ztrácí market share. A uh, tvrdí to na základě dat od research platformy Counterpoint a uh, meziročně jsou prý prodeje plus, uh, plus, minus stabilní, zatímco celý trh v Číně roste o nějakých 11%. A uh, což teda jo, znamená, že ten market share ztrácí navzdory docela významným a pro Apple až jako nezvyklým slevám, které začal v Číně nabízet. A market share má prý klesat meziročně taky ve Spojených státech, kde se prodeje iPhoneu meziročně propadly o nějakých 16%, zatímco celkové prodeje chytrých telefonů klesají o nějakých 10%. Tak uvidíme, co je na tom pravdy, až budou zveřejněny výsledky Apple. A případně ještě třeba si potřeba nějaký čas, než si to sedne, každopádně ten se až tak moc, až tak moc nereagoval. Takže v, to je víc, to je méně všechno. V červenější disance byla, říkám, docela, docela klidná. Dneska, když se podívám na ten makrokalendář, tak máme tam inflaci z Evropy, ten ten flash report, očekává se zpomalení inflace z 2,8, teda z 2,9 na 2,8%, ta jádrová by měla jít, pardon, to je, teda, to je ta jádrová, ta celková by měla být z 2,6 na 2,5%. Máme tam zase nějaký komentář Lagardové, máme tam projev Paula ještě a Jules na report z amerického trhu práce. Korporátní kalendář, jak jsem říkal včera, tam toho moc není. Takže to bude dneska hlavně o tom makro plus uvidíme, jestli třeba přijde nějaké dodatečné věci. Jinak já si nemůžu, dámy dámy prominou, odpustit jednu věc ze včerejška, co jsem zjistil a ta se týká BYD, prosím vás. Tak jestli sledujete jedno euro, tak jste si určitě všimli, že BYD má všude zapazené reklamy, jo, tak ale bohužel je vidět, že ještě nemají úplně jako dobrou zkušenost s mezinárodní expanzí, protože když si zadáte do Google byd.d, tak vám vyskočí tahle stránka uh, Buy Your Dildo, jo? <laughs> A uh, nejlepší na tom je, tady ten dole ještě napsáno, že um, Due to numerous inquiries, we are not sponsor of Euro 24 football championship. If you are looking for a Chinese vehicle manufacturer, you find it at byd.com. <laughs> Takže tohle je stránka, na kterou odkazuje uh, BYD v Německu. Um, myslím si, že někdo docela převezl a určitě bude chtít spoustu peněz od nich a BYD to určitě zaplatí. <laughs> Uh, tak uh, jenom taková, taková vtipná vsuvka ještě na závěr toho dnešního, dnešního videa. Uh, to je fakt jako... <laughs> jako amatérismus trošku, no... ale zábavné. No dobrý, takže BYD. Uh, jinak teda... víc co nemám ke včerejšku, pokud se podíváme ještě na... pokud se podíváme ještě na uh, FX, tak uh, včera relativní klídek, je ono nám trošku posiloval, pak se zase vrátilo zpátky po těch výsledcích voleb si to tak nějak asi sedlo všechno a stejně bude důležité počkat se na to druhé kolo a zbytek na FX taky relativně klídek, jen nám teda pokračuje v oslabování, ten už je na nějakých 161 60. čekáme na trpělivě, kdy přijde intervence Kanadian 1.37.5 ten taky trošku pod tlakem na páru s americkým dolarem během včerejška a z těch dalších měn um, spíše teda dolar taky jo, ztrácí vůči australanu roste vůči australanu vůči nebo, nebo zanaděnu a vůči se taky nějaký 23,43 kačka na euro potom nějaký dokonce 25,13, takže nám koruna trošku slábne a to je tak asi všechno ode mě. Zlato, stříbro, tady se moc neděje. Krypto nám taky po tom nedělním, podělním růstu je docela stabilní. Tak jo, odbě to všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy, které tentokrát byly hodně o, tom, o té společnosti Nike, kterou jsme tady řešili. Ehm, um, vás to zaujalo, tak já to zkusím tak nějak zase dát do, do, do jednoho. Tak Nike, jelikož jsem pracoval několik let v teniskovém segmentu, trendy se v tomhle pořád točí. Nike dominoval poslední cca tři roky, kdy se jim podařilo jak skrze úspěšné kolaborace, především Travis Scott, tak skrze vytáhnutí heritage modelů jako Air Force One, Dunk, Jordan One, Jordan 4 a tak dále. A to se trochu lidem okoukalo a dva, tři roky teď bude frčet co jiného. Teď je silný Adidas s jejich heritage modely a New Balance plus Asics se sportovními siluetami. Jenže to se zase lidem okouká a vrátí se Nike, který má v tomhle neskutečný mout. Mají hrozně moc příběhů, které mohou kdykoliv vytáhnout a oprášit od legendárních bežeckých retro modelů pro pod Jordan a jiné úspěšné kolaborace se sportovci. Já si taky myslím, že tohle je, tohle je spíše přechodná věc. Otázkou, ale co, ale co ale nemusí být přechodná, co nemám úplně jasno, tak to je právě ten model toho prodeje přes ty třetí strany, jo. To si myslím, že je možná trošku jako větší problém, ale taky to asi není nic, co by nešlo řešit prostě, jo. Takže já si taky myslím, že to není úplně nějak jako zásadní, že bohužel to Nike se nepropadlo podle mého názoru zase až tak moc, aby to byl nějaký jako, jako jistý buy prostě, jo. Ten, ten multiple je pořád relativně jako štědrý, jo není to nějak drahé, ale že by to bylo nějak tak, taky levné, to se taky bude říct drahá. Takže uvidíme, no. Chtěl by to podle nějakých 15 multiple, nějaký long term, pak tak by se mi to možná líbilo víc. Tak potom tady máme uh, Ahoj Jardo, rád bych popsal zmíněnou značku ON. Uh, což je teda ta značka BOT, o které jsem mluvil včera, že získávají market buči rajky společně s dalšíma. Uh, jedná se o špitalskou značku, známou především pod názvem On Running, jak název napovídá, tak se specializuje zejména na běžisku obuv a oblečení, dále na sportovní volnočasovou. Společnost je relativně mladá, byla založena v roce 2010. Mezi investory a propagátory patří Roger Federer, a ah, to se nevěděl, po kterém je pojmenována třeba obuv. Společnost se mi jako zákazníkovi líbí právě kvůli inovacím, vydrží, vydrží obuvi a takovému modernímu svěžném, svěžímu vzdechu, v, v, vzhledu. Aktuálně na ní mám zajímavé potenciální zhodnocení. Společnost vykazuje každý rok pěkný důst tržeb, nicméně aktuální nacenění akcí se mi zdá přemrštěné, což mě odrazuje od dalších nákupů. Zajímalo mě tvůj dojem z této společnosti. To jsem neviděl, že tam je Federer. Já je moc neznám, teda vůbec neznám, dokud jsem nedělal jakýsi k tomu článku. A když se podívám na ty boty, Ten nějakých official store. Jasně, všechno přijímám, všechny cookies přijímám, ano. A... takže něco takového dle. myslím, a... že se ty boty úplně moc nelíbí, ale to je čistě můj subjektivní pohled. A důležité je, co si myslí trh a ten zdá se má docela rád, protože ty tržby rostou. A ta podrážka je jako zvláštní. A teď tu názor nikoho nezajímá, co se týče nějakého designu, takže to je úplně jedno. Um, OK. Je to prostě něco nového, co teďka, uh, co teďka získává uh, Share, když dáme Lifestyle Shoes, to jsou tyhle. Když dáme Hiking Shoes, to jsou tyhle. Já jsem teda vůbec nevěděl, že jsou zalistovaní na burze, takže se můžeme podívat určitě. Uh, let's choose. Bude tohle. On holding asi, že jo. Jo, to bude ono. Takže to je, to je, zalistované taky v Americe, jo. A uh, zajímavý, tak schválně, jo. No, tady je růst, 33%, 43%, takže tady Samozřejmě zdaleka to není tak velké jako Nike, ale tak jako pomalu to společnost s dalšími ukusuje. A... No, ta valoce je vysoká, jako no, desetinásobek. No, ne desetinásobek, ale v, uh, třeba sedminásobek těch tržeb při tomhle typu biznisu, to je dost. A... Uh... Price sales, okay, price sales je pětinásobek, price earnings osmdesátinásobek. Uh, Samozřejmě platíte za ten růst, ale jak tady bylo řečeno před je to taková věc pomývá ten design. A to by se mi určitě platit nechtělo teda v žádném případě. Ale zase, co, kdo ví, třeba za 10 let to bude druhé Nike a třeba to bude pořád levné, takže samozřejmě těžko říct, jo, ale takhle, jo, strašně malý ten margin of safety. Ale zajímavé, no, zajímavé, že určitě Prostě roste jim ta konkurence, no, tak uh, hold uh, se budou muset více snažit, ale to není nic, co by nemohli zvládnout, no. Tak to díky za, díky za koment teda, a jdeme ještě dál k tomu Nike. Uh, u Lifestyle tenisek má Nike stále se so pozici, všichni sneakerheadi uh, mají Nike jako gold značku, je pravda, že momentálně Nike je v utlumu, ale tím si prochází Cyklidky vyhoupne se jiná značka, která je momentálně trendy, momentálně New Balance, ale lidé, si vždy Nike, lidé se vždy k Nike vrátí. Lidé, lidé jsou Air Force One a Dunky momentálně přehlcení, což je ironí, protože byli to nejprve zákazníci, kteří si během covidu stěžovali na malé objemy a na spoustu lidí se nedostávalo. A šlo se teda vstřít zákazníkům, ale Ducent Plus nepříliš povedené designy si vzali svou dáně. Tady u Nike já osobně vidím problém v cenách, jsou dosti předražené, dle mého názoru, a dosti to přestřelili. Já osobně přešel ke znece Puma, která prodává pro mě kvalitu za cenu, kterou jsem ochoten zaplatit. No, i tady ty Pumy, ale asi taky prý trošku šer určitě tomu Nike. No, všichni si berou od Nike teďka, asi to vypadá. A ještě něco k tomu tady máme. Špatné výsledky, na se tento kvartál tak nějak očekávali. Spousta analytiků předpovídala, že to bude poslední negativní report a dali mírně pozitivní outlook na další čtvrtletí, nebo dávali. Reálně to ale dopadlo mnohem hůře. proto tady hodně velký šok, k tomu odpovídá i reakce, jasně. A... a pak tady máme ještě něco doma, že mi to dotazí, tak to spojím všechno najednou. Ahoj Jarda, všetci rozmýšlám, na kolko má prepad prdé a nejký dočinění s faktem, že před třemi čtyřmi kvartálmi se interneti objevila informace, že novou tváří dámské kolekce má být Dylan Mul Mulvaney, ten pán se zrujnoval pivo a to si nemyslím, že je důvod, jo, Budweiser je přece jenom trošku něco jiného než Nike, tam myslím, že to Nike to, a to je velký problém určitě nebude, jo, no. se zbouřili ty zákazníci, takový ti, jo, no. a... ostří hoši, a kteří rádi pijou pivo, jezdí na motorce a tak dále, takže to, to není úplně za <laughs> klientela Nike, to není takže... takže, tam to asi nehrozí, tady ještě něco máme, ahoj Jado, díky za otvorení komentáře, dělají mi lepší odpoledne, nebo dopoledne, uh, tady jste sdělil nějakou reklamu Nike, <laughs> to je pěkný no, uh... Nike je strašně originální, samozřejmě, to reklamně. Jinak teda, pokud někdo to náhodou neznáte, tak k Nike je vynikající knížka uh, Shudok od Phila Knighta. Fakt je to super životopis, jako jeden z těch, jeden z těch lepších. Um, Doporučuju přečíst, pokud vás značka zajímá. Um, potvrzuje mi to, to že ať už jde o boty, uh, nebo o kafe, nebo o cokoliv jiného, tak uh, ten klíčový faktor úspěchu té značky je ten zakladatel, který prostě tím totálně žije, jako tou botou, tím produktem, který prodává. Je totálně pohlcený, takže. Uh, super knížka doporučuji. Tak, jdeme dál. Uh, Ahoj, do Kromě poznávky na jaký mám ještě dotaz na tvůj názor na akcie 7? NI Holdings, materská japonská společnost 7-Eleven. Podobně se jim daří v Ázii, však velice rozšíření jsou také v USA, kde se jim v poslední léta tolik nedařilo, mimo jiné kvůli slabší poptávce po tabáku a benzínu. Management to chce zvrátit a vsází na japonský model, kdy se výrazně rozšířit sortiment čerstvého a relativně kvalitního jídla. Dále se jedná o zlepšení logistiky a větší personalizace stoku v rámci jednotlivých poboček 7 Jedná se o velice zajímavý krok a dost mu věřím, neboť to beru opravdu beru opravdu od podlahy, od Jediný problém mám s tím, že mi ta akce v současnosti valuace přijde drahá. A co na to tvé zkušené oko říká? No, já vlastně mějí konkurenci, kterou je teda Alimentation Kuštán, kanadský, oni vlastní ten, Circle K v Americe, uh, tyhle ty convenience jsou dražší, to je pravda. Uh, když se podíváme teda, jaký ten ticker, těch Japonsů. Seven NI Holdings. Jo tyhle. Uh, úplně nevím přesně jak jsem na tom, tyhle, už jsem se nedíval ale ono to jako vždycky bylo tak trošku dražší. Tady úplně nějaký velký růst se neodehrává, když samozřejmě ten covid zase to docela rozbil a od té doby docela vyrostly dost. Takže teď nějakých teda minus 4%, po nějakých 15%, pak stagnace. Žádný velký dluh. Ta profitabilita, když jsem se námestník už Tak tyhle jsou jako velmi dobře, tohle je jako velmi dobře vedená společnost. A, ta maržovost tady je nějaká, nějaké 4%, EBITDA marž nějakých 8, hrubé marže 17 a tyhle na tom v podstatě podobně nějakých 18, 10, 3, 4 opět marže. A, Kuštár teda uh, nějakých 69 miliard kanadských nebo amerických dolarů tržby, Těhle nějaký nějakých 9 celých osm. A... Jo, to je blbost samozřejmě, já si říkám, co je tam špatně, to je v jenech, jo. takže, že zpátky do dolarů. Tak, takže 68 tohle je v pořádku, že jsou docela jako podobně, podobně velcí. Um, ta maržovost je podobná a valuace tady, když se podíváme na ten multiple, tak uh, nějaký 23, forward je 17, 15, já myslím, že to je v pořádku, jo. to nebude jako moc levnější tady to ten biznis. Ten kuštár to bude možná ještě trošku dražší. No, 18, to je stejný. Uh, tohle, tohle je standardní jako valovat, v těch firm, to jako v nějaký 10 asi nebude, jo. nikdy, jo. nebo možná je to musel celý ten trh nějak. Takže vypadá to, že fungují normálně, ty multiply vypadají špatně, Uh, tak úplně nic tady nevidím, že by uh, byl nějaký velký problém, tak možná něco, něco jako chci vytunit ještě víc, ale ale jo, ta marže vlastně trošku klesla, to je pa, fakt, oni byli, byli, na 4%, tak možná to lehčí trošku vylepšit, to, to vypadá, že fakt jim trošku klesá, tak asi tady byl nějaký problém, Uh, jestli se jim podaří to otočit, tak uh, asi ano, ale ona i ta maržovost podle mě klesá, protože uh, přece ta inflace se trošku zakusuje do těch zisků, uh, takže to zase nebude úplně nic jako mimořádného. Takže jo, pěkný biznis, funkční, uh, ale v ta voloce si myslím asi o moc levnější nebude. Pokud samozřejmě přijde nějaká jako, krize nebo něco, jako, tak to určitě ano, ale, ale vzhledem k tomu, v jaké fázi se teďka diskutujeme v tom trhu, tak uh, to asi odpovídá. Tak, je tady ještě něco od vás. Co jsem tady viděl? Jo, tady. Ahoj, do, děláš svou práci. Mám pro tebe dvě otázky. Na první, ta první se týká společnosti RIG. Zdá se ti daná valuace atraktivní z pohledu dlouhodobého držení, nebo už v této společnosti nevidíš potenciál do budoucna? A druhá je společnost Pepco. Zmiňoval si, že si při pohledu na tuto společnost nebral v úvahu konkurence s Číny, Temu a Šín. Nejsem si jistý, že se Pepko zaměřuje na stejné zákazníky a jako tyto stránky, kde většinou nakupují mladší lidé a také většina lidí upřednostňuje, když daný produkt vidí a mají ho hned, než čekat na dvou týdenní udání. No, to si nejsem tak jistý. Já si myslím, že se zaměřuje na úplně stejné zákazníky. Jo? To jsou Jako tradiční zákazník Pepka je prostě žena uh, uh, 30 něco 30, plus, která tam nechá v průměru prostě. Vyslovky, jo, takže, takže to je přesně jejich cílovka. Jo. A Pepko má také konkurenci v podobě Kik, jo a tak dále, to víme, těch konkurentů je samozřejmě více. Jo. A, ale to jsem tak nějak jako věděl, ale teda nepočítal jsem s tím nástupem toho toho Číňana. A to je prostě reálná hrozba. Jo. A myslím si, že jim to trošku, trošku uh, zamíchalo kartama. Jo. Ten ten business model je pořád dobrý, ty pepka. Pepka je jako dobrý obchod, dobrý jako business model, ale původně ta expanze byla mnohem více ambicióznější, než nakonec zdá, že teďka jako reálně bude. Jo. Takže uh, proto, ale samozřejmě i ta valuace šla trošku níž. Jo. Oni, když dělali to IPO, tak byli nějaký, 40 nebo něco, pak se to propadlo. No pak se to propadlo k těm, k těm, řekněme, jako sub, sub, 30 a tak dále. A potom ještě v tom roce 23 oni tam potom snížili ten guidance, a mám pocit, a tam změnili ty plány na, ten, na tu expanzi a šlo to až nějakých 15, jako je to 20. A ta cena je asi v pořádku, jo, jakože. Není to špatný, oni pořád mají prostor k růstu, tam, kde už jsou relativně silní. Um, ale jo, zase jo, že by to bylo nějak jako úplně super levné s ohledem na to snížení toho tempa růstu. Um, a nevím, jo, řekněme, že budou mít je to z nějakých 200 milionů. Uh, je to takový pěkný compounder, myslím, že ta runway tam pořád je, ale kousek jako se to změnilo, ten, ten fundament. A uh, já už jsem nad tím přemýšlel, jsem si nebyl úplně jistý, Naštěstí jsem to nešel, a pak jak mi to došlo že s, tím, s těmi čínskými platformami, tak jsem říkal, že ne, to, to vlastně nestojí, že? Že zase tak jako... Já si jsem, já jsem myslel, že to je dobrý business model, ale nemyslel jsem si, že jsou až tak jako jiní, než ostatní, jo? Asi to není nic, co by nešlo úplně skopírovat. Oni hodně spolehají na ten sourcing z té Číny, což konec koncoval dělají třeba i ti uh, LPP. Um, Takže... Mám to tak nábožky, že to přesně podívám, ale, ale je to asi něco, čeho by se jak chystal. Tak, a teda ještě se ptáte na ten Rick, jo. Rick mi přijde docela zajímavý, jo. Já jsem to sice prodal, ale ta valoce mi nepřijde špatná. A mě tam trošku vadilo to, že ztratí ten fokus, že se začne zaměřovat i kasína a tak dále. Ale pokud by šli back to, vlastně back to the roots, jo, a, a, dělali ty slipka business, akumulovali nějaký cash, vraceli to zpátky těm tak tak si myslím, že to může být úplně v pohodě, jo. jsou 41. Oni už to tak nějak jako na tom posledním kolu přiznali, že, že to přehodnocují tu strategii, což, což jako velice pozitivně z jejich strany. A teďka taky ta ekonomika asi nebude úplně fungovat pro ně ideálně, ale zase vzhledem k tomu, kde jsou všichni ostatní, jak to jako roste ten trh, tak tohle mi přijde jako docela v, v pořádku valuace. Nemám v plánu se tam vracet. Ale vím si, že oni jako těch 50 milionů v nějakém úplně normálním trhu můžou dělat a to najednou bude ten na nějakém asi vlastně 12 násobku s tím Enterprise Value. Takže tam určitě prostor k růstu, pokud budou akvidovat nějaké další kluby. Takže teď to tak úplně nevypadá na tu, s tou valuací, protože ten, ten, ten netinkami docela klesá, ta maržovost taky. Ale tohle není úplně podle mého názoru normální stav pro ně. Myslím, že ten normální stav je trošku lepší. Uh, takže to může jít zpátky nějakých 45-50, netinkám, free cash flow a tam už to na těch 385 milionů marketka asi bude levné. Takže, takže v, je to asi čas, uh, ale nemusí to být úplně marné. No. Ale říkám, vlastně se tam zatím nechci. Uh, už jsem prostě odumdál. Tak, to je teda z YouTube, všechno. A pojďme ještě na to dotazy. Máme tady to, na jaký jsme měli, pak tady máme tohle. Zdravím, já v tomto nadhodnoceném trhu jsem se začal dívat trochu po světě a narazil jsem na firmu Mongolian Mining Corp, kterou bychom si mohli prohlédnout blíže. Je to společnost zabývající se těžbou, s pracováním a obchodováním s uhlím. Kromě toho se věnuje řízení železničních projektů, provozu a řízení letišť, průzkumu a dodávky vody, řízení projektů, napájení energie, a také výstavbě silnic prostřednictvím svých dceřinných společností. Pro mě se může stát velkým hráčem Mongolsku, zatím se však firma věnuje hlavně zpracování surového uhlí a za účelem výroby uh, coal. uh mm. se stojí na tom, že, je tento, že tento trh tu bude stále a tyto, tato firma by si mohla pomalu ukrojit z koláče, hlavně kvůli tomu, že začali do infrastruktury, včetně výstavby železničních projektů a výstavby silnic, což může podpořit dopravu jejich uhlí do Číny. Mají vysoce kvalitní koksovatelné uhlí, které je nezbytné pro výrobu ocely. Jejich ložiska nachází se v jižním Gobi, blízko čínské hranice. Jasně, konkurence je, jsou to nějaké prostě tři čínské společnosti, Další plusy, nízká tržní kapitalizace, držení společnosti managementem je větší než 50%. A volný cash dluh je větší než dluh, a hotovost a peněžní ekvivalenty negativa, řední investorů, i když minimální. A zůstávají otázka, zůstávají otázka v otázkách v položení, proč zrovna teď dochází k náhlému nárůstu operací jsou to efektivní praktiky managementu a přebírání trhu. Já bych se strašně váhl těch uhelných společností. To je prostě biznis strašně jako cyklický a vlastně konkurujete Číňanům, kteří nemají problém vůbec jako s nějakými ztrátami, no vlastně to je jako nějaká mongolská uhelná společnost, Z toho mi jde až jako mráz po zádech skoro musím říct, to. Uh, já bych do tohle nikdy nešel. To však neznamená, že to nemusí třeba jako fungovat nějak, jo. A uh, to víte, že se může dařit nějakou dobu a třeba fakt jako uh, budu mít nějakou výhodu a, a, bude to úspěšná věc long term, ale mě tohle to úplně děsí, tyhle ty firmy tak jako, Pro mě to určitě není hledané to určitě asi je, i když zase až tak moc neplněné, jo. ty multiply na to, že to je, nějaký, je to nějaký mongolský biznis, tak vlastně nejsou zase až tak nízké, já jsem čekal nějaké dva nebo tři price earnings, je to je pět, což je v podstatě skoro, řekl bych, standardní price earnings pro uh, uhelné firmy v Americe, jo. takže vlastně ta cena není tak nízká, jestli dáte třeba jestli dáte třeba Peabody což je jako největší uhelná společnost v Americe, tak tady ten multipl je 7, jo, to je nějaký rozdíl. A je fakt, že teda je tady nějaký brutální růst teďka. během covidu tady dát zase propor. Oni vyrostli, no to je, to, půl miliardy tržby, teďka potom v roce 2021 byli na vlastně nějaký covid, byli na, na miliony, milionů, teďka jsou na miliardě. Uh, takže já tam jako hodně rozšiřovali ty kapacity a to prostě nevíte, jako, co, co, co tam, co, co tam děje. No, takže uh, tohle není absolutně jako věc pro mě a byl uh, bych trošku opatrný, protože on no, to zase může zpomalit potom a kdo ví, co. To... Já tady žádný výhledy, jo, takže. A uh, za mě velké ne, ale to říkám, to nic neznamená, já nemám nastudované, nic o ní vlastně nevím, jo? takže jenom čistě z nějakého jako velmi velkého pohledu a jo, z vysoké výšky. Ale říkám, nic o tom biznesu nevím, takže třeba to může fungovat. Jo? Tak jdeme dál. Uh, George, shipping sector. Ahoj, jenom pro zajímavost, spíšu novinky o mořích. Na mořích teda předně, přesně jak jsem psal na ten citát, the only thing that scares me more than shipping line without money is shipping line with money. <laughs> Stačí pár měsíců vyšších sazeb a už vycházejí zprávy, že i přes obrovské ceny nových lodí a k tomu nemalá čekací doba, tak rejdaři objednávají další nové lodě, jo, to je klasická diagnoza jejich prostě. Prý jenom letos objednali další lodě s kapacitou přes půl milionu kontejnerů. V následujících letech má přijít ohromné množství nových lodí a oni prostě objednávají nové. Takže ten dodrží zim, nebo další lidaře je potřeba s tím počítat, a zatím... Tady mám nějaký grafy teda, jsou nějaké nové others. A Zatím a nám ale sazby rostou a můžeme se na ně klidně podívat. A sledují i další zajímavé grafy a metriky. Začíná začíná růst graf, který sleduje, kolik procent požadavků k přepravě bylo odmítnuto. Sice to je velmi malý růst, ale ukazuje, že dopravci ukazuje to, že dopravci naráží na své kapacity a musí odmítat zásilky. A k přepravě existují samozřejmě i přepravní indexy na následující měsíce i další, na, i na další rok. Za rok se cena na přepravu pohybuje o dost níže než nyní. Ale stále se bavíme o cenách 3 3000 dolarů. Takže pokud přepravci aspoň trochu hedžují, tak by se měli, tak by měli vydělávat velké peníze i nadále. Další novinkou je, že Maersk odstoupil od akvizice logistické, jak jsme říkali. A pozitivní zprávou pro zákazníky je to, že panenský průplav se dostává zpět do plného provozu a zlepšuje se průchodnost. A pak hrozí stávky v evropských přístavech. Jo, super, Georgi, díky moc. Tohle je prostě, to je taká krásná, tenhle ten je krásná ukázka dokonalé konkurence téměř a opravdu je to důvod, proč chcete firmy, které prostě mají ten mout a nesoutěží jenom s cenou. Tak a jdeme na poslední, tady máme ještě od A to je, minut jeden jsem narazil na snad zajímavou firmou a více v příloze, chybí tam část o konkurenci, ale třeba někdy příště jak se daří Jiřina. Tak a ta firma je teda Cornit Digital, izraelská firma kotovaná v USA. Prodávají stroje na potisk textilu, spíše pro malosériovou výrobu, drahé hadry, modní přehlídky, potističek a podobně. Um, Třími se stávají z prodeje strojů a ze servisu, prodeje, po servisu a prodeje náplní a upgrade sady pro starší stroje. CEO vypadá jako sympatiák, 7 let u izraelského letectva, má hodnost major, pracoval 18 let v HPčku, a 107 let jako šéf pro Ázii, Pacifik a Japonsko, 20 000. kvůjot. Oh, 20k report je velice přehledný, hodně 20k, to je v Izraeli, jo? Hodně jednoduchý biznis, CTO je jedním ze zakladatelů a u firmy je 17 let. Tohle je super, Jo, to je taková historie nějaká těch zakladatelů. A to, že CTO jedním ze zakladatelů je vždycky dobrá věc u nějakých strojarských, technologických a tak dále firm. V roce 2021 provedli dvě akvizice, 15 a 15,5 milionů dolarů. Voxel 8, výrobce 3D tiskáren, startup z roku 2014 z Harvardu. Tiskárny byly použity například na podrážky bot, využívány pro zřejmě malosériovou výrobu prémiových značek. Za to dává smysl. Například Adidas měl 3D tisčené podrážky na Olympiádě 2020, 2020. A potom ještě ta druhá akvizice byla Tesoma, německý výrobce průmyslových sušiček, potisků, například skla, automobilová okna, potisk oblečení a podobně. Navíc nabízejí strojní konstrukci, takže dokáží učit stroj na míru nebo integrovat stávající stroj do některé výrobní linky. Uh, tady máme nějaký ShareBase comp, jsou 22 milionů dolarů, to je 10% hrubého zisku. Amazon drží varanty na koupě 10% firmy, zároveň fakt jo, zároveň Kornit uh, prodává stroje na Amazonu. Uh, v roce 23 odkoupili celých 5% akcí za cenu 22,9 dolarů. Uh, v roce 22 se výrazně zvyšovaly ceny komponent, ze kterých se takový to stroj staví. Například laserová hlava, pokud jste chtěli rozumné dodání, tak cena byla o 30-50% vyšší. Dokáže si představit, že firma jako Corint nemá, nemá možnost tyto náklady přinést na klienta, ale ty ceny už se v letošním roce srovnaly. A teď špatné věci, proti firmě běží soudní spor, kde akcionáři žádají o náhradu za zkreslování reality, údajně management, věděl, že může ztratit dva významné zákazníky, ale na hovorech to popíral. Firma je ve ztrátě už druhý rok, ale letos by se z ní měli non-gap dostat dle internetu. Konkurence určitě bude. To není raketová věda. Jediný rozdíl je, že mají plně integrované řešení potisk, zažehlení a vyřezání v jednom stroji, nicméně tohle nebude těžké okopírovat. OK, Jirko, díky moc za pěkný příspěvek další. A tam se na ně podívat, takže Kornit to bylo, jo. Korny to. Já strašně rád firmy, ve kterých jsou pořád jako ti šéfové, ti zakladatelé, a kteří tam jako pořád jako chtějí být než je to prodat. A... Tak nějaký propad těch tržeb uh, 2020 a 2023, to může být pořád ten, no, to je ten poskový defekt asi ještě. Tohle mimochodem je strašně, jak to rozhazuje, prostě vlastně je spousty firm ty výsledky, by se to vyhodnocuje, ale ta, jo, to je určitě to náš život, si musíme počítat. Jaká ztráta? Um. Každopádně tady čeká i teda Bomber čeká s nějakým ziskem 6 milionů na ten rok 24 a nějakých 18 na 25. Um, ale jako v, jo, tady je spousta keše, už to vidím, jasné. Jste nezmínil, ne? Zmínil jste to? Jo, tady jste to zmínil, vlastně To Market cap 700 milionů, keš 300. Já tady mám teda ten keš větší. A uh, to bude asi ještě ten cash, cash a equivalence, ne? No, každopádně i Víčko Janky 160 60 milionů. Um, Ale to je pořád nějaký třeba desetinásobek toho, co by byli schopni dělat v tom roce 25. Takže vlastně, i kdyby to teďka všechno vrátili, ten cash, tak vlastně, jako jen dostanete ty peníze zpátky a ta firmu, ta, tu firmu máte pořád za nějaký relativně třeba i vyšší multiplu. Co je zajímavé, tak je tohle. Jo. Oni se prodávali na market capu 7 miliard, 7,5 miliardy v roce 2021. Ty těch 66%. Jako, co si ten trh myslel? Jako, jo? To je prostě brutální, že byli tak drazí. Jako myslím, že prostou takhle pořád už. No? Zajímavé. A teďka říkám, že jsou na 163 IB a vlastně pořád to je jako relativně Protože je to desetinásobek, řekněme, toho, co budu v roce 25, takže vlastně, to co s tím? Jo. Já myslím, že, že to není nic jako úplně extra. Ten cash tam jako je, ale on no vlastně, když vám všechno vrátíte, dostanete dolar za dolar a pořád zůstane firma, která je prostě na desetinásobku uh, press earnings, jo. takže jo, OK, je tady nějaký free cash flow 34 milionů a tam bych musel jít jako hodně do těch čísel, musel bych fakt vědět, jaká je jejich schopnost to cashflow jako dělat, uh, to je úplně moc nevím. Um, každopádně takhle na první pohled mi to přijde, že asi jo, že, to dá, možná tam je něco, co třeba nevidím, ale, ale um, nějak mě to úplně nezaujalo, musím říct, to je. první dobrou. Ok, to je všechno. Takže díky za vaše dotazy, pište dál a budeme se slyšet zase zítra. Mějte se krásně a naslyšenou.